Vidíte, sprejování je lepší. Nebo spíš pro mě. Taždužka lidi, mé jméno je Ani Oli a já vás vítám mého dalšího videa a dneska je to zase po delší době z CSK a dál to nebudu zdržovat, prostě jdeme hrát. Poradili jste mi, ať udělám pár změn. Tak jsem je udělala, jinak omlouvám se, když nemluvím, tak se fakt soustředím. Tak jsem je udělala pár změn, že jsem si jiný zaměřovač jsem si dala, takže doufám, že tady ten mi bude snad vyhovovat. Když tak mi napište do komentářů, kdyby se vám nelíbil, tak na jaký se mám změnit. A... oh, damn. A už vím, co je tečkování, to je myslím, že když uděláte takhle, tak jednou, takhle. Prostě takhle, když střílete. A když sprejujete, tak prostě střílíte, já vám to ukážu, ne? Když sprejujete, tak děláte tohleto. A když tečkujete, tak děláte raz, takhle, raz, dva, tři, třeba takhle. Prostě vy to stejně chápete, ale už to chápu, aspoň i já, takže dobrý. Doufám, že mě hned nezabijou. Já se celkem, budem tak moc teď nemluvím. Každopádně tamhle je to čistý. Je třeba bombu nebo něco. Jdeme nahoru, jdeme nahoru, jdeme nahoru. Pojď, nebojím se toho, nebojím se toho. Kde jsi byl? Ty jsi tady byl? Že tu byl? Jo, byl tu, on skočil dolů. Nikoho jsem nezabila, ale dobrý. Je to takový hrozně, že jsem si řekla, jo, jdu teď natáčet, protože jsem chtěla natočit něco jiného, ale to nechám na díl, nebo na jindy, protože možná na příští video, nevím, jestli to pak do toho stihnu, do té doby. Si prostě natočit video, který mám připravený, ale nemám to ještě připravený na 100%, takže jsem si řekla, že teď tohle bude takový náhradní video, že už dlouho hra nebyla. Já jsem taková spíš... sprejuju, jak vidíte, protože já moc na tečkování nejsem, protože... what the f... Trošku teď jsem měla lak, za to se omlouvám. A zabila jsem už dva. Protože já nejsem takový trpělivý typ člověka. Že prostě musím hned zabíjet. Je, yeah, sorry. Ne, já jsem nabíjím. Díkámo, ty jsi mě kryl, fakt jak nejvíc to jde. To jsem úplně nejvíc podělala. Já se musím kontrolovat, kolik mám nábojů. A hlavně se musím kontrolovat mapu, musím kontrolovat, kolik mám nábojů. Ježiši, to je složitý. Lidi, obdivuju vás za to, že to hrajete, kdo to umí fakt jakože dobře. Jinak minulý video se vám z toho dost líbilo, takže doufám, že se vám bude líbit i tady tohle. A fakt se omlouvám, když mě občas jako třeba přestanu mluvit nebo tak, protože se na to soustředím. Už, to jsem vůbec nečekala, že tam bude tak schovaný, to jsem měla, no. To byla chyba. Sakra. A jinak dobrý, no. Tak jako. Tady to video jsem natáčela už xkrát, akorát mi se vždycky nepodařilo uložit, takže pokud se teď na to díváte, tak se mi to konečně podařilo a doufám, protože se mi to nechce natáčet zase po několikátý. Nevím, čím to je, prostě občas mi to počítač, nebo už tak, kolikrát jsem to už tak natáčela, možná 4krát, nevím. Ale vždycky mi to počítač neuložil. Cože? To vůbec nevím. Jinak taky jste mi radili, ať nechodím, když střílím. Teď nevím, jestli jsem udělala chybu. Asi ne, ne. Když jsem se skrčila. Ale prostě oni všichni žijou a já vždycky jenom umřu. Jak je to možný? Cože? Teď se mi vyplatilo... devět životů. Teď se mi vyplatilo... tečkování. Protože ono se líp strefíte, když jakoby tečkujete. A to vy každopádně všichni víte, takže vám to ani nemusím vysvětlovat. A už jsem z toho tak nervózní, že prostě střílím, už jen něco slyším. Já jsem blbá. Já jsem se prostě zabila sama. Jsem hloupá. Prostě no nic, mám prostě tady tuhle pistolku malou a s tím se já nedokážu nikdy strefit snad. Potom ještě novou, no tak to bude ještě horší. Bože, ne, teď už půjdu na ty špatný, nebo ne špatný zbraně, ale mě se s nima blbě hraje. Tady šel. Ne! Prostě, a ty když, než si nabiju prostě, tak co mám asi dělat? Řekni mi to, co mám dělat, když než si nabiju, to trvá takovou nějakou chvilku, že jo? Když ty máš nějakou lepší a já mám prostě tady tuhle, kolik mám nábojů, bych se měla dívat, ha? Tady tohle asi spíš půjde na blízko, ne? Než jakoby na dálku, protože s tím se netrefím prostě. S tím se netrefím prostě a nemůžeš poslouchat vlastní rady. Cože, ale já... Prostě nevěděla.
to je tolik lidí prostě, kteří tam jdou, tak jako, víte, já jsem vůbec nekoukla do strany, jako jak mě to mohlo napadnout. Takhle rychle reagovat, prostě, co? Kam mám jít, já nevím kam mám jít. Sakra. Koukej, na blízko, prosím, na blízko. Můžu se někoho trefit, prosím. Ne. My jsme vyhráli jakoby title a teď si bude prohozen týmu. Ne, prostě. Cože? Tak ne! Co ti šipe, proč mám bombu? Já ji nechci. A zase mám AK-47. Oh, internete. Tam budou někde. Jsem tady nemluvila, se omlouvám, ale dala jsem tam aspoň bombu. Prosím, že jsem jí tam dala. A jo! Dobrý, dala jsem jí tam. Asi nejspíš. Že? Cože? Kdo vyhrál? Neříkej. Oni vyhráli, když jsem tam dala tu bombu. Dala jsem jí tam, že jo? Já jsem se soustředila hlavně na tu bombu a pak jsem nestřílela. No, aspoň už jí nemám teď. Tohle lidi už nehrají než s botama, jo? Tak jste rádi? Co mě střelil? Ne, já se musím uklidnit, počkejte, já zavřu si okno. Mě bolí v krku normálně z toho, jak křičím. Jsem z toho nervózní. Já se skovám do šatníku. Jsem v pohodě. Víte, co tady jde s bombou, hele. Teď ho zabili. A já se tady počkám srabsky, úplně nejvíc. Hele. Jemu půjde. A já ho střelím do hlavy. Že? Já jsem ho vůbec ale neviděla, jak to? A já ho střelím do hlavy. Ne, já tu bombu nechci, jak ji vyhodím. Tak. Shit, utíkej, Hany. Utíkej, dobrý, mají někdo jiný. Počkej, tady taky stříleli, že? Vždycky. Oh, co? Já se bojím. Nechte mě žít. Prosím, nechte mě žít. Tak srabsky úplně jsem ho zabila, ale dobrý. Vůbec mě to To jsem nestihla, no. Já to nechci. A to nechci. Já se tak hrozně bojím, že budu nasraný, že mi to vždycky jaké přehodím. Počkej, my máme jednoho bota? My jednoho bota máme, co? A nechci tady bota. Jděte s ním pryč. A tady já jdu vždycky srabsky. Počkej, ale on měl bombu. Shit. A zase srabsky schovala. Vezmu jí. Pojď. Srabsky. Ne, odkud jdeš? Už zase po 50. mě zabil. Vůbec nenadávám, zabila jsem dva a to nechci je ten záznam. Proč mi ho furt ukazujou? Počkej, oni vyhrávají, co ti šibe? Jinak na tady tý mám skin, já nechci tu bombu. Nechci prostě, nechci. Ale mám jí? Mám jí. Dík. Děkuju vám. Velmi vám děkuju, jsem jí měla několikrát, prostě proč mi ji pořád dávají? Já ji nebudu pokládat, na to zapomeňte. Já se vždycky, proč se skrčím? Má to nějaký jako význam, když se skrčím, že to jsem asi přesnější. To je zábava, tohle je úplně super. Mě zabil prostě tady tou pistolí. OK, nějaký jiný profíci. Guys, mě to nebaví. No, ještě si to obejdi. Hele, čau. Tak jste mi radili, ať nechodím, když střílím. Ani, můžeš mi vysvětlit, proč se hejbeš, když střílíš, co se nesmí, lidi ti to zase budou psát a já se prostě neposlouchám. Já jsem hrozný srap, já se strašně bojím, že mě prostě zabijou. Dobrý. Teď jsem chtěla, že jo, budu tečkovat. Ne, to nebudu dělat. Si aspoň, že vyhráváme, aspoň něco. To oni už mají prostě nějakou tu třetí zbraň a já tady teprve pořád u té první. Jo, já to ve svém volném čase nehraju, no, takže. A taky u minulého kola jsem dostávala ty jakoby bomby a vůbec jsem je nepoužila, teď mě to došlo. A teď zkusím obejít. Oni občas jsou tady nahoře, že? Aha, tam jsem tudy. Pojď, já tady půjdu odvážně. Jsme někoho zabili? Zabili jsme někoho?
Jo? Oh yeah. Vidíte, já jsem prostě hrozně, já nemůžu čekat, já nemůžu tečkovat, nemůžu prostě, já prostě musím na ně rychle, protože já nejsem trpělivý člověk v tady tomhle, fakt ne. Já jsem hrozně z toho nervózní a potom do všech jdu a je mi jedno, jestli mě zabijou nebo ne, prostě střílim a věřím nebo doufám v to, že já vyhraju ten souboj. Pojď. Nabij si. Pohoda, Ani? Chill? Vidíte, sprejování je lepší. Nebo spíš proměna. Neříkej, že žiju poslední. Já žiju poslední. Ne, já nesnažím, když je tým na mě spoléhá, že já to prostě zvládnu, jenže já jsem v tom nováček, halo! Musíte mě v tom nechávat! WTF? Co? Mě zabil novou? Aha, takže teď všichni na mě budou nasraný. Díky, hoši. Děkuji velice vám mnohokrát, vám děkuji. Každopádně jsem dostala jsem granát. Díky. Už mám třetí zbraň aspoň. Ještě možná tady to kolo pojedu a uvidím, jestli někoho zabiju. Hodila jsem granát, nevím, jestli to pomohlo, ale... Někoho jsem zabila, bylo tam moc lidí tam bylo. A ty to vybouchne, my umřeme, nebo spíš jako prohráme. Pojď! Yes! Pojď! Cože? Tak já mám tady tuhle zbraň. Teď jestli to nedám, což si myslím, že nedám, tak už to ukonču, protože natáčím 21 minut a to by stačilo. To by mi pro dnešek stačilo. Hej! No dobrý, tak končím. Takže jo, to by bylo pro tato video všechno. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, komentář, sdílejte tohle video. A teď dávám slovo Ani do budoucnosti. Tentokrát zdravím Marii Pačutovou. Moc ti děkuju za to, že máš zaplý moje notifikace. A pokud chceš i ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak pokud máš u mě odběr, tak máš u to takový ten zvoneček, ten si zapneš, tím si zapneš u mě upozornění. A jako poslední krok napiš do komentářů hotovo. Já v příštím videu zase někoho vyberu a toho pozdravím. Mějte se a zase někdy příště na viděnou. Tužka lidi.